Dobrý den, jmenuji se Oleg. Z firmy Columna Battery. Rozhodl jsem se to řešit. Před 2 lety před válkou jsem objednával autopilot manažera. Jmenoval se Dmitro Komár. Po aukci po zaplacení všech nákladů. Vše bylo, jak mělo být. Teď začaly problémy s dokumenty. Zpoždění. Dokumenty nebyly exportní. Trvalo to dlouho. A pak začala plná invaze. Tedy manažer z firmy Encharika, skvělý člověk. Ztumé, jaké jsou možnosti. První prodat auto v Americe. Druhá možnost přeprava do nejbližších funkčních přístavů jako Gruzie nebo Litva. Vybrali jsme Litvu. A pak se kontakt vytratil a dlouho se nikdo neozýval a pak po mnoha pokusech z mé strany. Nakonec se nám podařilo ji kontaktovat, říkala ano, brzy se to stane a pak zase zmizela. No a pak jsme se spojili, když jsme prošli všechny možné kanály. Celý jsme dokonce ředitelům a všem volili. Řekla, že auto je v Litvě, můžeme si ho vyzvednout. Bylo to tak bláznivé, že to bylo jako se pokusit o sebevraždu, ale řekl jsem, že pošleme tam člověka, který žije v Litvě. On se o to postará. Na to ona řekla, že ne, jen přes jejich osobu. Musíme udělat zálohu a přijít k směnárně zaplatit víc. Samozřejmě, že jsem s tím nesouhlasil a pak úplně zmizela. A tak až do dnešního dne ani auto, ani peníze, nic. Mám všechny účtenky a smlouvy. Pokud bude potřeba, mohu je poskytnout pro vyšetřování.